Kriminalisté ohledali místo činu a budou spolupracovat se znalci z oboru stavebnictví, zajistí veškerou fotodokumentaci a ostatní doklady, které jsou nutné k probíhajícímu trestnímu řízení. A pokud by došlo k odsouzení, hrozí pachateli trestného činu trest odnětí svobody v délce až 5 let. Celý skutek prověřujeme jako trestný čin obecné ohrožení z nedbalosti s 5letou trestní sazbou.